Mé skvělé bivakové vozítko e-Babeta je vybavena jedním centrálním digitálním displejem. Mám tady ukazatel rychlosti, ukazatel stavu baterie, ukazatel kilometrů a taky kolik je stupňů v bivaku. Momentálně tady mám 24 stupňů Celsia. Ovšem, kdybych se vydal na Rally Dakar ve stopě závodnické, tak si myslím, že tenhle jeden sice digitální displej by mi rozhodně nestačil. Pojďme se podívat, kolik přístrojů musí mít na svých závodních strojích přímo ti, kteří se pustí hltat kilometry v závodní stopě Rally Dakar. Vítejte v Bart Racing týmu u čtyřkolkáře Zdeňka Tůmy, který nám představí soutěžní přístroje. Takže, co dostáváme od organizátora? Je tady ten přístroj, kde vlastně vidíme, jaký body projíždíme, kolik kilometrů jsme ujeli, a je to vlastně jediný přístroj od organizátora, který máme dovolený, že má GPS senzor. Dále tu máme vlastně, abych nemusel tady ty číslička hledat na tom malém displeji, který se stejně při jízdě třese, tak mám tady ještě jeden přístroj k téhle GPS-C, kde mám tři hlavní body, nebo tři hlavní údaje. Mám tam vlastně kilometry, kolik bodů jsem nazbíral a zimut mi to ukazuje. Dalším přístrojem od organizátora je iRitrack. Tady je vidět teda jenom ovládací venkovní panel. Ten je sám o sobě schovaný vlastně tady pod tím krytem. Tam ten má za úkol vlastně to, že nás taky sleduje. A my, když budeme mít problém nebo zastavíme, tak musíme vlastně poslat tady zprávu, že máme třeba technický problém, nebo potřebujeme medika, a nebo i můžeme komunikovat tady s řídícím střediskem a komunikovat přímo s nima, co se děje. Poslední přístroj, co nám dává organizátor, tak je balize. To je vlastně tady, mám schovaný v té brašně. A ten, když se aktivuje, tak okamžitě ke mně letí vrtulník, takže ho mám schovaný pěkně v bedně, ať je tam schovaný. A pak ještě tady vidíme přede mnou další přístroje, které jsou vlastně pro mě. Tady mi sbírají vlastně kilometry od kol a to je hodně důležitý vlastně i pro tu orientaci v tom roadbooku, abych věděl, kde jsem. A tady ta anténa je vlastně k tomu určená, že například, když 100 metrů přede mnou havaruje nějaký motorkář, čtyřkolkář, tak automaticky mu jeho GPSka vysílá jakoby prostě bezpečnostní alarm a v tom dosahu 100 metrů se mi to tady objeví a zapípá mi vlastně tadyhle buzer, že tam je nějaká nebezpečná situace. V jednom z posledních dílů Dakaru za oponou jsme vám nabídli vodíkový závodní kamion. To je dozajista pohled do budoucnosti, dejme tomu, nákladní anebo velkokapacitní osobní dopravy. Ostatně teď bychom vám nabídli další sondu do budoucnosti. Za mnou, konkrétně ve svatostánku týmu Audi z Ingolštatu, jsou dvě vlaštovky budoucnosti Dakaru. V roce 2030 by se měl jet Dakar čistě ekologicky, bezemisně, z baterek. Za námi jsou první dvě vlaštovky. Jsou to Audi e-tron. Audi se rozhodla jít s dobou a tímto projektem na Dakaru vzbuzuje opravdu velké emoce jak u příznivců elektrifikace, tak i u odpůrců těchto technologií. Nevím, jestli jste nebo nejste příznivci vozů na baterii 100% bezemisních. Já teda patřím do té skupiny, která moc nemusí tato elektrická vozítka. Ale za mě návštěva tohoto svatostánku Audi, ta návštěva stála jednoznačně za to. Pro dnešek se s vámi loučíme. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu.